Osmý ročník ankety Kinolog roku 2017 byl slavnostně vyhlášen v rámci gala večera, který proběhl v sobotu 24. února v pražském klubu Meat Factory. Během bezmála tříhodinového ceremoniálu byla rozdána ocenění v celkem 22 kategoriích, 11 seniorských, 6 juniorských a 5 speciálních. Z jednotlivých vítězů se přímo během večera volil i absolutní vítěz, Kinolog roku a junior roku 2017. Agility je překážkový běh odvozený od parkourového skákání, při kterém pes vedený psovodem překonává překážky na trati. Mezi seniory nenašla přemožitele Tereza Králová, loňská mistryně světa v agility v kategorii Large, která se také stala absolutní vítězkou celé ankety. Největším úspěchem, který nakonec rozhodl o absolutním vítězovi, bylo zmíněné zlato z mistrovství světa v agility 2017 v kategorii Large a druhé místo ze soutěže družstev na European Open. Tereza Králová závodí se svou psí parťačkou Sej. Co dělat pro to, abyste mohla navázat na ten úspěch z loňského roku? Nejdříve je třeba, aby prostě jsme si udrželi obě dvě dobré zdraví, to si myslím, že je vždycky bod číslo jedna. No, zase průběžně prostě trénovat, občas si zazávodit a projít kvalifikacemi a potom už se uvidí, je to i hodně o štěstí.